Kluci! Čau, vítám vás u nového videa, je tady nový rande naslepo, je tady s námi Forgen, jenom ho nevíte, je schovený za sedačkou. Každopádně, klasika, znáte to, tipněte si ještě předtím, než začne video, tipněte si, kdo podle vás vyhraje. A druhá anketa, kde je největší lhář, dejte nám to vidět do komentářů a jdeme na video. Já dám jenom menší nápovědu, Toskánsko. Jdeme na video! Takže ahoj kluci, já jsem Bára, je mi 20 a mám pro vás pár otázek, tak můžeme? Určitě. Takže první, budu flirtovat i s jinými, ale nikdy tě nepodvedu, dokážeš to akceptovat? A to, že mě nepodvedeš, je fakt myšleno vážně, úplně jako na 100%? Úplně na 100%. Tak pokud bys mi dokázala, že se ti dá věřit, tak mi to nedělá problém, protože mi je jasný, že v momentě, když jsi s někým strašně dlouho, tak si chceš zaflirtovat, aby si svůj připadala jako, že žiješ. A pokud bych měl fakt jistotu, že mě nepodvedeš, tak s tím nemám absolutně žádný problém. Číslo dvě, mě by spíš zajímalo, proč by si s někým musela flirtovat, jako? Mám tě odpovědět, jo? No tak, jak řekla jednička, vem si, že jsme spolu už dlouho, hrozně se milujeme. Ale někam třeba jako vyrazem nebo tak a chci se prostě v nějaký jako povyražení, chci si cítit furt jako sexy. Tak jestli si s tím OK. Ale vrátila bych se domů a nic by se nestalo. Takže to, že ty si potřebuješ zvedat sebevědomí a potřebuješ si připadat sexy, tak na to já mám být bity, takže si prostě sobecká. A nejsi sobecký trošku, ty náhodou. Já jsem sobecký, že já budu doma a ty budeš někde v diskotéce. Ty bys taky mohl chodit a flirtovat si. Takže taky si můžeš flirtovat. No můžeš si, ale musíš se vrátit domů a být v pohodě. Skvělý vztah, naše děti vás budou milovat. Tak jo, takže nemám problém teda. Jo, hele, s flirtováním nemám problém v momentě, kdy sobě prostě máme důvěru a víme, že ten druhý jako určitě nic neudělá, není to taky to prostě jenom na oko, tak s flirtováním jakoby nemám problém. No, přijde mi to taky, flirtování je prostě v pohodě, dokud s tím člověkem nic nemáš, tak prostě chceš se normálně bavit, tak bylo řečeno prostě chceš být normální člověk, komunikovat a tak. Ahoj, Štyrka. Myslím si, že se dneska zoznamujeme, že ještě nejsme spolu dlouho. A mě by to upřímně asi vadilo. Jo, já budem upřímně, já jsem dneska docela upřímně, takže mě by to vadilo prostě. A chceš mať krásný vzťah, tak nemáš myslet na to, že by si chcela s někým jiným flirtovat, proto si ten vzťah vyberáš a proto v něm chceš být. Takže jo, mě by to vadilo. Dobře. Yes. A já za pětku myslím si, že prostě pokud flirtuješ jako s ostatníma klukama a je to tvoje povaha, tak neznamená, že fakt jako pokud ta důvěra je na 100% a mám tu jistotu, kde fakt věřím v to, že se nic jako většího nestane, tak si myslím, že to není nic tak různýho. Prostě je to o povaze toho člověka, takže to respektuju a pokud se mi s tebou bude žít skvěle a tak, tak tohle určitě nebude překážka. Tak poslední to bylo krásné, to se mi moc líbilo. A teď teda posílám někoho pryč, jo? Ano. Tak dvojka. Jak bys stál? Já jsem to chtěl jenom říct k tomu, že moje bývala taky takhle flirtovala a občas spadla na penis i hubou. A teď mluví kdo, dvojka? Jo. A tak kdo byla tvoje bývala, viď? Tak kurva. Dobrý, tak to já nejsem, jo? Dobrý. Jaký máš vztah s rodiči, zejména s mamkou? Protože podle mýho názoru, jak se chováš ke svojí mámě, tak se budeš chovat i ke svojí ženě. Asi před dvěma týdnama jsem vydal album, který se jmenuje Jednou ti koupím dům mámo, takže asi tak. S mamkou mám super vztah a i když, nebo takhle, když se vidíme, tak jako by máme, nebo takhle, jenom když jsem se to zamotal, tyma. Ale bezkrátce máme prostě super vztah, jako by s mamkou. Beru je kámošku prostě. Bezkrátce mami na to. Štvorka. Ano. S mamkou mám krásný vztah, jazdím za ňou, protože bývá na Slovensku, já bývám tuto, takže jazdím normálně za ňou, nejazdí za mnou, voláme si často a myslím si, že máma je iba jedna a mámu si máme, má být ta nejdůležitější žena v životě muža. Z pětka, tak já si myslím, že máma je základ rodiny, stejně taky táta, ale s mámou máš takový ten vztah, který prostě na ten nikdy nezapomeneš, mámu máš jenom jednu a prostě té si musíš vážit úplně nejvíc. Moc se omlouvám, že do toho skáču, ale teďka mi přišla zpráva od mámy. Fakt? Jako Ryuši. Kdo to řekl? Já, jednička. Že já se, jako, mám to samý s mamkou, že máma je prostě moje nejlepší kámoška a můj život. A máma je nejkrásnější žena pod sluncem. A hlavně jako je mi jasný, že úplně každý frér řekne, že jeho máma je nejlepší na světě, což je samozřejmě pravda, protože každá máma je prostě anděl, ale musím říct, že moje máma zažila v životě tak strašlivé věci a přesto udělala všechno pro to, aby jsme se měli dobře, že radši skončím v pekle, než abych se o ní neposaral. Jednička, ty jsi dobrý.
Děkuji. Můžu jenom tady dvojka, co už vypadla. Já jsem tě říct, že mi taky přišla SMSka normálně. A že je pej na mě moc hrdá, že jsem mi koupil barák v Toskánsku. Takže bych se náhodou nechtěla říct zpátky. Ne. Ne. Ještě někdo? No. Ne, to bylo všechno. Jste všichni? Ano. Ale já musím teda někoho vyřazovat. Jo. Tak všichni jste jako odpověděli krásně, ale dvojka. To ten, co mluvil druhej, tak ten ne. Vadilo by ti, kdybych tě především oslovovala bubáčku? Já docela vypadám jak bubák, takže u mě by to bylo v pohodě asi. A ne, já jako třeba přestože mám většinou, nebo vždycky mám rád jméno svojí holky, tak já říkám svý holce třeba Mimi, Lásko, Pipi a tak. Takže já mám furt nějaký takovýhle jako roztomilý přezdívky, takže bubášku by mi fakt nevadilo. Jsem s tím úplně v pohodě. Jako na veřejnosti, jsi s tím OK? Tak jako, kdybys byla moje žena nebo moje holka, tak kdybych s tebou chodil, ten vztah by logicky byl i přiznaný, tak se svojí holkou mám logicky ten vztah nastavený tak, že se k sobě chováme úplně jinak, než se chováme k ostatním lidem. Takže mi nedělá problém se na veřejnosti mazlit, hezky oslovovat, políbit a tak dále. Prostě miluješ tu holku, tak chceš dělat všechno s ní. Koně si i nechat oslovovat bubáčku. Přijde mi to jako normální, přirozený. Dobře. Štvorka. Nevadilo by mi to, ale myslím si, že keby si ma viděla, tak by si našla úplně aj nějaké inčie slovečko pre mňa. Určitě by mi to nevadilo. Tiež keď mám holku a prostě jsme spolu šťastní a tak ďalej, no tak já mám rád šialený vzťah. Nesom nejaký, že by som sa na nejak umedzoval a tak, takže si myslím, že mne by to určite nevadilo. Ale verím to, že by si našla iné slovíčko pre mňa. Dobře. Takže tak. OK, pětka, ja mám přezdívky velice rád a zdrobněleny jsou taky takový zajímavý a určite by mi to nevadilo, je to prostě... Je to hezký. Je to hezké. Je to pohoda. Se nemůžu dočkat, až vás uvidím všechny. Bubáky. Tak ten, co odpovídal poslední, tak ten ne. Tak a můžeme na poslední. Ano. Tak jediný můj předešlý vážný vztah byl s ženou a teď jsem s tebou. Takže jsi s tím v pohodě? Už jsem to takhle jako měl, takže jo. Jsem s tím úplně v pohodě. A jako nedával jsi to nějak sežrat, jo? Nebo tak? Podle mě jako v momentě, kdy seš ve vztahu, kde se vyčítá minulost, tak to není vztah. Výborně, děkuji. Ak ti mám pravdu povedať, štvorka, ak ti mám pravdu povedať, tak som ešte holku nemal, ktorá nemala niečo s nejakou holkou, alebo vzťah s holkou. Takže mne to vôbec nevadí a ja som úplne s tým ready v pohode. Strašne. Takže takhle. Nedalo by som ti to určite nikdy živote zožreť, ba naopak. Je to hezké, keď sa majú holky k sebe. Že? Výzátka. Jo, takhle. No tak dobře. Takže ty ne a ten první, jo. Teď ne. Ten, co mluvil poslední, tak ten ne, a ten, co mluvil první, tak to se mi líbilo víc. Děkuji. Super. Mám hotovo? Ano, máš hotovo. Pojď se nám ukázat. Teď to nechci připravit. Fake casting. Na konce. Díky moc. Jsi skvělá. Ahoj. Byla se skvělá. Děkuji. Vy taky. Jsi skvělá. Jsi Itálie. Jo, je. Jak je zklamaný úplně. Do píč se měl snažit, ona byla pedělo, more. Já se bavila ta otázka, když jsem byla s holkou, nedávala by si to nějak sežrat, jakože úplně bys chodil po obýváku, jak kurva, co jsem tady jen kamar na piči. Při tě zatřený, když nemáme nůžky, protože... Takhle ne. Další! Kaj si balí. Ale balí. Láčika na ty, ale láčika na. Tak, jmenuji se Dia a je mi 21 teda. Promiň, Dia nebo Dea? Dia. Dia. Diana. Diana, aha. Ano. Tak jo, a princezna Diana. A začnu teda otázkama. Kdyby mě vyhostili na Ukrajinu, půjdeš se mnou? Přísám bohu, že jsem na Ukrajinu se vždycky chtěl podívat. Nikdy jsem tam nebyl, mám miliardu kamarádů jako z Ukrajiny, vyrůstal jsem s Ukrajincema, mám rád Seriogu. Takže jo, a hlavně na Ukrajině to, aspoň podle toho, co říkali kamarádi, funguje tak, že když máš dobrý prachy tady, tak tam žiješ jako boháč, tím pádem by se asi nám tam dokázal zajistit fakt dobrý život. Určitě. Takže za sebe říkám ano. Super, tak jo, tak další. A mimochodem ještě chci dodat. Ano. Ukrajinky jsou za mě
do vztahu nejlepší holky, protože... Souhlasím. Protože se pak starají dobře. A to je fakt ale zkušená kámoš má dítě s Ukrajinkou a nemůže si ji vynachválit. Jsou fakt skvělí jak do domácnosti, tak i na vztah a bývají hlavně věrný a loajální, protože si váží svých frajerů. Pokud se samozřejmě váží. Úplně jasně popsal. Tak jo, další. Běž, Burášku. Dvojka. Tady dvojka. Já bych jsem chtěl říct, že taky miluju Ukrajinu. Protože nesnáším Rusáky a to, co vám tam dělají, je hrozně nefér, že na tom Krymu. A jo, že? Já za to docela bojuju, i když jsem chtěl protestovat. A je fakt? Kde? Cože? Kde a kdy? No tenkrát se protestoval, když to začalo, když Putin obsadil vlastně ten Krym. A kdy to bylo? No tak to už asi tak 5 let zpátky, že jo. No a to jsem vlastně chodil. Kde jsi protestoval? U mě doma v městě, protože ho prozradím. No ale fakt, to v Ústí, že jo? No protože to vždycky to bylo v každém městě se protestovalo. Wow, o tom ani nevím. To je pravda, ale já jsem fakt byl. Yes. Tak jo, tak to cením. Jo, a jinak mám hodně kamarádů Ukrajinců a myslím si, že naše národy mají toho hodně společného, protože se taky rádi bavíme a taky rádi tančíme a veselíme se. A myslím, jo, já hodně ráda tančím. Tak. Já taky miluju, já jsem breakoval dřív. A... Ty koko. Představte si, jak já vrtulník. On když se roztočí, tak už ho nikdo nezastaví. Nezastaví. Tu mobile, to furt jde prostě. A vlastně já jsem dokonce i hrál ve filmu Left Dance, takže... Hustý. Jo. To si tak. Sem napíšu do poznámek. Super, Mojka, no. Jo. Říkaj mi Magic Mike. Magic Mike? Trojka. Trojka. Na Ukrajině jsou prý levný byty. Tak počkej, můžete se mě nechat jednou domluvit, ne? Můžete se jednou mě nechat domluvit, bude po každý mi do toho skáčete. Ale on to dělá, mi taky to skurvil, on mi to skurvil taky. Říkám znova, trojka, na Ukrajině jsou levní byty, takže tam koupíme 2 vily a můžeme prostě... Jsou levní byty, tak koupíme 2 vily. Asi. No, to byl ten point toho, že jo, na co koupá byty, když si rovnou můžeme koupit vilu, ne? Okej, okay, tak jo. Tak budeme tady trošku říct, že tam... Co čtvorka, sám jsem cudzinec. Sám jsem cudzinec, takže vůbec by mi to nerobilo problém a můžem se tě opýtat teď teraz něco já? Ano. Víš varit boršť? Yes. Takže sa, môžeš, takže, sa, takže sa môžeš v česky... Aj vareniky, pelmeni... Ďaš pelmenie? Počkej. Yes, taký pelmen. Ale takže sa môžeš vdávať, v česky sa hovorí, alebo takže vlastne Ukrajinka by mala vedieť navariť borš, aby sa mohla vdávať. Určite, maminka mne to naučila. Yes, a holubky taky? Áno. Yes, OK, no tak jo. Povedz kedy a ideme. To je naše jídlo. To není vaše jídlo. To je naše jídlo. Romáci to mají jako čirikle. Čirikle, jo, ale holubci jsou na Slovensku a na Ukrajině. Pozor. Jo, na Slovensku máte taky, jo? Ano, ano. Wow. A moje babička byla Ukrajinka, takže já to mám s vámi. Kolik toho máme společného? Jako nevím, že kolko, ale zjistíme to. Zjistíme. To byla 4, hej? Ano. Dobré. Tak další, 5. 5. Mě by nevadilo cestovat na Ukrajinu. Přijde mi, že to není ani zas tak daleko, autem se to dá podle mě taky odjet. No ale kdyby mě vyhostili, tak tam se mnou pojedeš. Tak tam s tebou pojedu a klidně tam budu žít, jsou tam nudný cigára, takže paráda. Určitě jsou, no. No jasný. Já to. Navíc jsou tam pěkný lesy, si myslím, příroda je to. Yes, příroda tam je krásná, no. Tak jo, tak pojedem na Ukrajinu do přírody, na přírodu. A jak je to česky? Do přírody, jo. Tak jo, a budem tam kouřit cigá a pít alkohol. A ušetříte na baráku. Který vám koupí trojka. Barák ne, byli. Ne, to ne, jsi to dělá s barákem. Takže tam jsou lední byty. Já jsem jediný, kde má humor dál prostě. Jsou lední byty, jako pijme vilu. To bylo všechno, nebo ještě někdo? Ano, všechno. Počkej. Asi 5, no. To bylo takový. Jak bych pokračovat, já také mezi námi jenom chci říct, že nemyslíte si toho všechno, ale číslo 1 se totálně snaží. Já se tady totálně snaží, úplně přepíčeně, protože jsem taky že někdo koutky a říkám, že je hrozně dobrá. A on se úplně přepíčeně snaží, ale on vůbec nevěděl, že jsem na něj udělal film, to nemá. Ale jak se snaží? Tak kluci, můžeme pokračovat. Tak další. Jo, vadilo by ti, kdybych ti občas kontrolovala telefon? Tak pokud bychom spolu chodili, měli bychom hezký vztah, tak já to mám jako reálně nastavený tak, že
před cizíma lidma úplně asi jako neukazuju, co mám v telefonu a nedávám k ním trochu heslo, pokud nejde o kámoše. Mm-hmm. Ale většinou s holkou, když mám dobrý vztah, tak to znamená, že ji logicky ani nepodvádím, nelžu jí a tím pádem nemám problém s tím, aby měla přístup do mého telefonu, že stejně kolikrát nevím, kdy jsme třeba leželi na gauči, ale leželi bychom v takové poloze, že bych měl třeba telefon dál od hlavy, přišla by mi zpráva a v rámci toho chillu třeba u televize na tom gauči bych tě třeba poprosil, jestli mi podáš telefon a logicky by na tebe třeba se mohla, jakoby, aby se ti zobrazila ta zpráva, nebo bych tě, dokonce bych tě mohl i požádat o to, jestli bys mi ji třeba nepřečetla. Takže já jsem jako fakt v pohodě s tím. Pokud mám holku a ten vztah stojí za to, tak nemám žádný tajemství a nemám co schovávat. Dobře, tak jo. Perfektní odpověď, kterou chce slyšet každá holka. Ale která je hlavně jako pravdivá, pokud ten vztah za to stojí, tak proč mi tajemství? Dobře, tak já beru to. Tak dvojka. No já nemám prostě co skrývat a docela mi i vadí ve finále, když holka třeba je taková ta, že jí pípne telefon nebo přijde si ke mně sednout a dá ten displej jako dolů na stůl, znáš to? Když se položí ten displej dolů, tak mě to docela vadí a znervozňuje. No, tak v tu chvíli víš, že... A proč to komentuješ, že já mluvím, ty už jsi mluvil, dobrý, princ. Ještě až budeš komentovat. Já teď já komentuju zrovna, teď to mluví to, no. Takže prostě já si myslím, že nám před sebou co skrývat. Zase nejsem ten typ, že bych tě uháněl, zatím do telefonu to nepotřebuju. Ale prostě jako když se podívám, jakože náhodou, že to na tebe blikne, tak prostě se podívám, že takový, to je takový ten reflex, no. No a kdybych já ti kontroloval telefon? Mně to nevadí, mě to ve finále, já fakt nemám co skrývat, mě to nevadí. Budou tam možná moje nahý fotky, ale... Ale ty stejně všechny budou pro tebe, baby. V pohodě, to mi asi taky nevadí. Ty budou pro tebe stejně, takže to bude. Půjč mi telefon. Dobře, tak jo, tak trojka. Trojka, hele, v momentě, kdy jsme spolu měli opravdový vztah, ve kterém bychom oba dva byli prostě, takže bychom spolu reálně jakoby chodili a chtěli bychom spolu být, tak v ten moment, hele, není problém, není podle mě co skrývat a i mi to přijde takový, že hele, v momentě, když chceš před někým něco skrývat, tak s ním ani nemusíš být, nebo to je takový jako můj point, takže v momentě, když nemáš co skrývat, tak proč ne, podle mě bychom se jako měli prostě v ten moment potom dělit to všechno. Mhm, ok, další? Čtvorka. Ano, takto, vzťah pre mňa znamená veľa, takže ja som tých vzťahov veľa ani nemal a nikdy som nič netajil, takže mne to vôbec nevadí, keď sa mi moja holka pozrie do môjho telefónu, do môjho súkromia. Nevadí mi to. Dobre. Takže tak. Hej, tak to je ťažký, akoby. Teď niekoho vyřať. Je tam jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Mhm. Vy ste dva Slováci? Jeden. Mhm. A tam niekto ešte mluvil slovensky, ne? Ne, to bola tá pětka, ktorá akrát odpověděla jednou odpovědí na půl ve slovenštině. Jo, aha, takhle. Tak počkej. Fú, to je ťažký. Kdo je dvojka ještě jednou? Jenom hlas. To jsem já. To vtipy, co tě bude rozesmívat. Reklamní pauza. Dodatečná otázka, dali byste mi heslo od svého Instagramu? Tak jelikož já mám v podstatě jednotné heslo všude, tak bys měla heslo doslova úplně od všeho. No, takže? Takže ano. Dvojka. Jasně, vůbec nemám žádný problém, tak prostě já mám taky heslo od čeho a měla by si přístupy k účtu a tady to a co je moje i tvoje, že jo, prostě. Účtu. Trojka. Trojka, podle mě to bude jako stejný, no, protože my máme, nebo mám heslo stejný, nebo vlastně ani nemám heslo nikde. Mám prostě heslo, když se přihlásím do telefonu a pak už nic zablokovaný nemám, nebo nemám důvod to mít zablokovaný. Takže... Dokonce jsem měl 7-měsíční vztah, kde jsme mali vyměněné hesla a byli jsme non-stop na těchto, že jo, na sieťach. Takže s tím nemám vůbec problém. Ty jo, všechny jako odpovědi jsou super, ale asi ta čtyřka za mě, abych třeba nemohla jako, já třeba nic netajím, ale jakoby nemohla bych dát třeba svoje heslo jako. Pohodě. Třetí otázka, na co by si se mnou v posteli zahrál a proč? Tak na Bonnie a Clyde. A jak by to vypadalo?
Jmenovala se princezna Diana z deníku princezny. Je to bouračku. Jo, princezna Diana byla ta princezna Diana, jak měla. Jo, z Buckinghamského paláce, ta, co umřela, vím. A ty znáš, to je a když jsi zmiňovala tu princeznu Dianu, tak to bylo kvůli tomu, že jako máš ráda jí jako personu, jako osobu, anebo je to spojený s nějakou třeba jinou pohádkou? To jsem podal, ne, tak ty jsi řekl, já jsem to podal a znám jí, že jo, tak jsem to... Brako, Dianu jsem podal, jak? Já bych sem asi si zahrál úplně na cokoliv, protože... Já nevím, v sexu, když ten sex je dobrý a je tam vášeň mezi těma dvouma lidma, tak... by se v sexu neměli klást meze a pokud by nás to zrušovalo, bavilo by nás to, tak já jsem fakt úplně pro všechno. Jo, tak ještě jinak, jak bys mě chtěl jako vidět, třeba nějaký obleček nebo něco, co by zrušovalo jako tebe? Mě? Mhm. Vůbec nevím, jako jestli tím zapůsobil nebo ne, ale co mám jako fakt rád, tak když je, když, já nevím, třeba příklad nějaký Halloween nebo něco takového a hezká frajerka, je oblečená do nějakého třeba jako kočičího nebo myšího oblečku, tak to mi přijde hrozně roztomilý. Třeba, že? Jo, to mi přijde hrozně roztomilý a sexy zároveň. Miau! Ok, tak můžu to už odkrejt, ale... ne, asi ta kočička anebo myšička, to mi přijde jako roztomilý a sexy zároveň. Tak jo, tak dvojka. Přísám bohu, že jestli vyhraje jednička a zbalí na to, že chce píchat myšičky, tak se půjde. myšičky, ty myši hrozně roztomilý, jak ještě opět. Počkej, jako, že bych měla být myšička? No, chce, aby jsi byla myšička, že? Za první nechci píchat myšičky. To je, aby jsme uvedli věci na pravou míru. A za druhý, otázka zněla tak, že jaký obleček by jsem si chtěl vybrat. A v momentě, kdy už mě postavíš před konkrétní otázku, tak jsem si prostě vybral. A já za sebe říkám, že si dokážu s tvým hlasem představit to, že jsi oblečená přesně do nějakého třeba černého latexového kočičího oblečku a věřím tomu, že by to bylo hot jako svině. Dobře, tak teda To já bych jenom ještě než začnu, bych chtěl komentovat zpátky jedničku. Ano, chce tě opíšet. Ale neříkal jsi třeba dvě otázky do zádu, že nemám Ondře Důbu a komentovat? A poprvé, já si jdu svůj. Kážeš víno a piješ vodu, víš? Jenže já mám prostor, víš? Princezno růží. Co? Jako šipková ruženka? Jo, na tom měl být, jsem si asi chytrá, ale to tak řekli Diany, víš? A já jsem jedin inteligentní, já se tady. No, já samozřejmě, já na nějaký jako oblečky moc nejsem, já jako mám rád trošku bizár, ale trošku jako jiný. Takže bych chtěl... Tak to úplně nebruška, to je před kamerou. Ale kdyby si chtěla jako na něco hrát, tak já s tím nemám problém, já se přizpůsobím. A jaký bizár? To řekni to! Proč bys to neřekl? Protože jsi ještě někdy životě holku? To řekni normálně. To je vlastně, ale co ještě opravdu z toho rafifu tady nedělá. Na školníka. Já to tam vypípám v pohodě. Já jsem. Ty jsi tady jenom pekeca. Ne, tak já prostě... normální věci, třeba tě počurám a tak. Ne, já si dělám srandu, tady to já vůbec nejsem. Ne, já prostě nevím, takový to... Tak mám nějaký úchylky, každý má nějaký úchylky, ne? Tak přece jako nečůrám na holky, a to mi nepřijde sexy, ale dělám jiný věci, takový jako zprostý. Když to zmiňuješ, to neděláš. Tak jo, kluci, jedem dál. No, trojka. Trojka. Otázka byla... Jestli, jakým oblečku bys si představil? No, na co bys si se mnou posteli zahrál, jako jaký bych měl mít obleček a proč? Yes. Hele, já jsem vždycky hrozně chtěl letušku. Takže letušku. Ale normálně bych to tam chtěl připravit, že bychom koupili sedačky a udělali bychom to jako v letadle. Ale třeba jenom dvě řady, aby to, nebo dvě, tři ne řady. Není to pohodlné, kámo. Ale by to bylo, ale to se mi jako líbí. Jakože, já jsem to nezkoušel a teď někdo to pohodlné. Ale tak si chceme ale koupit i ten záchod, jak mají. Yes, no a jo. Tak, takže prostě domácí vyrobený letadlo, oblek letušky. A jedem. Začni dělat. A černý pasažér. Tak jo, to i natočíme. Číslo dvě, mám bonusovou otázku, víš, jaký převleky teda, už vím. No. Ne, už jsi skončil. Ty jsi porušil pravdu. Ne, porušil. Ne, že ej, kámo, řekli jsme se nevracíme. Co, jenom tři? Jo, vyhodil. Jo. Tak si kámo, já ti to pak vynahradím. OK. Tak, asi dvojka.
dva největší lháře tady máš, co ti chtěl říct. Ale, a ty, přemlky, co jsem vymyslel, tak to mělo být to, že bys se převlíkl za Putina a já za ukrajinskou vlajku a pěkně bys tomu vymrdal. Tak počkej, tak se vrát. A pěkně bys tomu vymrdal, přesně. Ne, už jdeš. Ne, ta dvojka. Hej, kámo, dneska dávají holky... To dobré, ale tak už to nebudu brát zpátky. Hej, dneska dávají holky fakt hlášky, bude, že to... Jo, holky dělají hlášky, bude. Hej, to už je po třetí, kdy někoho úplně sundal. Já ona mě chtěla zpátky, to je jenom to, že tady říkáš, že to se nesmí, protože tady to... Ne, vědě, že vzala zpátky, asi vyhodila. Sedni si, pokračujem. Žádný mezipauzy. Jak sedni si, Jaký jsi znamení a řekni tři svoje vlastnosti, které tě charakterizují. Jsem štír. Wow, já taky. Jako fakt? Koliká ty jsi narozená? 25 říjen. Jako fakt? Yes. Já jsem 30 a svátek mám 26. Kdy máš svátek, mimochodem? Nevím. Neslavíš svátek? 4. ledna. A zpátky k té otázce, jsem štír a jakož jsi taky štír, tak to asi jako víš, jsem vášnivej, loajální a nezapomínám. Dobře. Tak jo, tak dvojka. Trojka, já jsem střelec. No to teda ty píšou. Nej, proč vy po každý mi do toho skáčete? Můžete se uklidnit. Ale jako hrál si fotbal, no. No. Chápu, že tady chcete urzí konkurenci, co tady neuděláte. Každopádně, jsem teda střelec a myslím si, že je dobrý, že bychom prostě byli rozdílný znamení. Protože v momentě, kdyby teoretickou nějakou náhodou já jste byli ticho, kámo, nemáš tě tady. Ne, já jsem ascendentu střelce, jsem ascendentu střelce, že tak rozdílný. Dobře, můžu? Takže jsem rád, že jsme rozdílný znamení, protože v momentě, jakoby kdyby jsme teoreticky třeba byli stejný znamení, tak já bych asi nechtěl to stejný znamení. Přijde mi to, že prostě by to nevydrželo dlouho, bylo by to jenom chvilkový. A nikdo mi určitě nechce skákat přitom do řeči. Já čekám, až a nějaký tři ty jo. Tři vlastnosti, jo. Podnikatel. Jsem pracovitý. Jsem vtipnej. Z toho pro mě se smějou a to jim ani neříkám. A za třetí... co jiné jako třetí? Jsi skvělej. Jako tak obecně jsem prostě takový jako... Skvělej. Prostě takový ten... Ale není to vlastnost, ale je to prostě, že prostě v životě budeš mít prostě dobrý život, nebudeš se nudit. Tak můžu? Jo. Takže štíra partnera jsem měla 4 roky a sice to byla vášnivý, ale nefunguje to. Yeah. Takže dvojka. Vítězství. A můžu se zeptat na otázku? Ahoj, Jana. Takže jak jsem trefil ten latex? Ahoj, Martin. Ahoj, Jana. A jsem latex neviděl. Ahoj, já jsem Bára a je mi 19. No a první otázka je, chci být žena v domácnosti, uživíš do budoucna mě i naši rodinu? Ahoj Barčo, tady jednička, za sebe říkám, že určitě jo, sice uznávám to, když frajerka chce si makat na svých věcech, chce třeba i chodit občas do práce, ale zároveň jsem úplně ready na to se postarat o celou rodinu, vždycky jsem to takhle jako asi měl, že jsem byl ten, kdo jako platil. A ne protože bych chodil s nějakou jako zlatokopkou, ale že prostě když frajerka se stará o domácnost a jídlo, tak já se rád postarám o to ostatní. Jako jasně, určitě se o tebe postarám, teda jestli teda nebude vadit, že se jakoby párkrát na tebe vezmu zonky. Já se s tím taky v pohodě, v momentě, když to funguje doma, tak je to v klidu. Horší by bylo, abych třeba přišel domů, platil a pak tam byl bordel a jenom pohoda. Jste skvělý, že je 19, ale ještě nebude v solu, super. Dobrý, pokračujeme dál. Čtyřka. Určitě ano, určitě se postarám jak o dítě, tak o tebe, protože mám s tím už nějaké zkušenosti. Takže mě to nedělá problém, jsem pracující chalan a jak budeš dobře varit a mazlit má, no tak ano. Mazlení zadala. Ano, bez nezadala dítě, ne? No, a poslední? Jak to bylo s tím dítětem? Čau, tady Pětka, já se o tebe rád postarám na měsíc s tím, že když budeš šikovná a když
budeš přispívat do domácnosti, tak tě třeba nechám u sebe dál. Hezky. No, takže pětka jde pryč. Jsi 7 dětí, shodneme se a zapracujeme společně na tom? Mně, ahoj, jednička, ještě jenom Brčo, mně asi úplně jedno, jestli jedno nebo 7 dětí, když jako tam bude ta láska a bude tam prostor na to, tak jsem úplně pro každou srandu. Ok, a jdeme dál. Jsme tak vychcali cigat. Ale to, že chceš cigat, neznamená, že chceš 7 dětí. Ne. Já chci 11 dětí, protože chci mít svůj vlastní fotbalový tým. Ok, no. Dobrý, tak to zaskočilo. Trojka. Já určitě nechci 11 dětí. Dokonce ani 7, když mi to moje oblíbené číslo. Takže hej, 7 dětí asi ne, ale určitě nějak bychom to vymysleli a domluvili bychom se. Ale ne na 7. Domluvili bychom se, ale ne na 7. Ale nějak bychom to... No takže ne. Ne, no, takže prostě bychom to spolu vyřešili. Je mi to jasný, no. A poslední? Barča, ahoj, štvorka. Ver mi, že 7 dětí nechceš. Ver mi, že ne. A jakože 3 děti je schopné uživit a prostě se o ně postarat a vychovat z nich dobrých lidí, takže si myslím, že jo, tři jsou. Tak nějak, no. 4 jde ven. Ty jsi jenom rodila třeba 10 let. Doufám, že máš velkou pár široku. Barča, omlouváme se, můžeš pokračovat. Jakou nejromantičtější věc si kdy udělal? Já jsem to tady myslím, že jednou říkal dokonce. Ale nevím, asi jako nejromantičtější věc u sebe považuji to, že jsem do 23 let nelítal, byť jsem normálně na to měl, ale mám obrovský strach z vejšek, změny tlaku a z velké rychlosti, po vysoké rychlosti. A chodil jsem z řekyní, která samozřejmě nevydržela být bez moře. A protože jsem věděl, že jí to udělá obrovskou radost, když s ní k tomu moři pojedu, tak jsem ve 23 v slzách s ní odletěl na dovolenou. To je cute. No, já když jsem měl bývalou přítelkyni, tak ona nikdy nepoznala tátu. A když slavila narozeniny, tak jsem jí jako dárek, jsme byli na večeři a no, já jsem to jeho tátu vypátral a přivedl jsem ho jako překvapku na tu večeři. Fuck yeah. Hej. Je falešný, kud se rád, že? Nikoho si nevypátral, ani se tu večeři nepřišel sám ty. Přísahám, že prostě jsme byli na večeři. Ne, prostě, kámo, tak to jo, a prostě kecáš. Byli jsme u předkrmu, ne, u předkrmu, on mi napsal SMS, že stojí před restaurací, já jsem řekl, že jdu na záchod a dovedl jsem ho a ona byla úplně v úžasu, že prostě jsem se vysvětlil, kdo to jenom si k nám sedl. Jestli je to pravda, jak je to dneska. Jo, to jsem udělal. Není to pravda. Já taky tomu nevěřím. Trojka, nejromantičtější věc byla, hele, asi jaková, že byl jsem s holkou a ona nikdy jakoby nebyla u moře, nebyla na pláži a tak. A když jsme měli jet jako na dovolenou a ona si myslela, že pojedeme jakoby v Čechách, tak jsem jí překvapil a koupil jsem letenky na fotbal. A koupil jsem jakoby letenky do zahraničí a vlastně poprvé nejenom letěla, ale poprvé byla i u moře a mně se sice líbil hrozně příběh jako dvojky, ale asi tomu úplně nevěřím, takže dvojka pryč. No a poslední otázka, jsi schopný akceptovat, že fotím nude content? Nedělá mi to problém, protože sám dělám práci, která by mohla hodně holkám hodit. Otázka byla... No vidíš, ani neposlouchat. To bylo za otázku. Jsi schopný akceptovat, že fotím nude content? On není schopný tě ani poslouchat a vnímat. No právě všímám si toho. A ještě se vymýšlí. Já bych jenom chtěl říct, tohle není politická debata, Andrej, tady sama dneska není. No o to hůř právě. No. No takže, jakoby... On zapomněl tu otázku, zase, že jo. Ale hrozně záleží, co bys tam jakoby fotila a... Tak jako nějaká... Co se asi může fotit na OnlyFans? No a tak nemusíš tam... Tak hele, jak do někdo tam třeba i natáčí, tak tam může natáčet porno, že jo?
A ona fotí jenom, víš? A tak, no jasně, no, to je v pohodě, že jo. Pohodě palce. Ale a proč necháte rozhodnout Barču? Ale stejně si vybírám jedničku. Ale já bych k tomu řekl jenom, že každý dělá chyby. A to je v pohodě. Ale nikdo nemůže být dokonalý. Ne, bráško. Ahoj, já jsem Káťa, jim 28 let, jsem fotografka a moje první otázka je, vadilo by ti, kdybych se přestala holit? Ahoj Káťo, tady jednička. A ta otázka s tím, že se přestaneš holit, to je myšleno jako úplně všude? Úplně všude, ano. Káťo? Ano. Ještě než tě odpovím, tak se tě chci zeptat, protože mě se kluci smějou za to, že jsem prej podle nich falešnej, ale já jenom jsem prostě upřímnej a nemůžu za to, že to zní prostě většinou akorát dobře jako pro holky. Ale tady to je zrovna situace, kdy si myslím, že nedokážu úplně odpovědět líbivě, tak se tě zeptám, chceš upřímnou odpověď nebo tu, která se ti bude líbit? Určitě upřímnou, protože ve vztahu má být upřímnost. V tom případě musím říct, že se omlouvám a mrzí mě to, ale asi by mi to nebylo úplně příjemný. OK. Hele, jako když si necháš chlupatý nohy, tak mi to vadit bude, ale jestli bych mi chlupatou minču, tak mi to hrozně bylo. Jako strašně. Musíš česky, brácho. Ale musíš to mít do trůhelníčku si to musíš nechat. Brácho. Jo. Počkej, trouhelník, to už se holí. Chceš to nechat na volno úplně? Ne, zahodit žiletky. Fuj, ty jsi špínoška, no tak to není. Trojka, hele, jako určitě by mi to vadilo, ale zase bych ti neřekl, že jsi špínoška. To asi jako ne, ale určitě by mi to jako vadilo, nebo nebylo by mi to minimálně příjemný, no. Jako, no určitě by mi to vadilo. No. Okej. Čtyrka. Fakt by mi to vadilo. Fakt by mi to vadilo, protože 90-ky už skončily a 2001, či 21 je tady teďka a bude 22. Fakt by mi to vadilo. Takže se ti ospravedlňujem, ale asi se nebudeme dneska randit spolu. No ale poprvé se vracej, brácho. Fuj. Jo, Káťo, tady pětka. Já si myslím, že si za nic stydět nemusíš, že za prvý už 28 je rozumný věk a jestli dělá fotografii, tak si myslím, že to je velice umělecké povolání, které má nějakou hodnotu a lidi jsou takový všestranní, dělají, prostě mají své jako různý ne to nejsou zlozvyky, ale mám taky kamarády, kteří kamoši fakt normálně moji, někteří mají prostě půl roku, si všecko nechají růst. Kámošky neznám. Ale já třeba sám se osobně holím, přijde mi to normální a mělo by to tak být jako běžně, ale pokud máš ten důvod, tak samozřejmě to respektuju. Takže by si byl prostě schopný být s holkou, která je chlupatá totálně všude. Na volnobě. Volnobě. Kámo, asi bych... Upřímně. Nebude. Ale s tím, že kdybych s ní jako nebyl vztahově... Ne, vztahově, právě vztahově. Vztahově, no. A může být vztah, kdy bez toho ani byste spolu... Existuje vztah na dálku přes Facebooku. Ale jo, může to být, hele jo, pokud prostě pojedeš na půl roku studovat do zahraničí, tak s tebou v tom vztahu budu rád a chápu, že to nějak podle mě zvládnem a to, co si tam budeš nebo nebudeš volit, to je mi jedno, jako si to prostě tak nějak zvládneš asi. A on mě říkáte, že jsem vychcený. Vážně. OK, takže teda za mě, pardon, ale dvojka, ahoj. Otázka číslo dvě. Často si barvím vlasy, teď mám růžový, ale plánuju modrý. Jsi s tím OK? Tak jako růžová i modrá, super barva za mě. A jestli ti to sluší, tak za mě jako to mi ani nepřijde jako nějaká jako složitá otázka na tělo, za mě jako v pohodě. Dvojka. Hele, podle mě, když se v tom cítíš dobře, tak úplně v pohodě, jako, hele, mně se, podle mě, jako barva vlasů, není to nejdůležitější, prostě, co máš mít, takže si ti líbí barevný vlasy, klidně. Hele, já jsem se nedávno taky obarvil. Čuráku to. Takže, takže bychom byli obarvený vlastně spolu. Dvorka, vůbec by mi to nevadilo. A v čom sa cítiš ty skvelé, no tak pre mňa je akože výhodou a ja sa tiež barvím, takže pohodička. Myslím si, že by na to seklo spolu. Za pětku asi podobne, ja si myslím, že to, co máš na hlavě, tak samozrejme je dôležitý, nemôžeš to mít jenom tak ako nejak poházený, ale myslím si, že obarviť si vlasy je úplne bežný a normální a rád ti s tým třeba i naopak pomôžu, že třeba kdyby si nevedela rady, tak ti rád pomůžu s výběrem barvy a řeknu ti, jaká je kvalitní. Moje máma je kadeřnice, takže ti může s tím pomoct taktéž. Můžeš mít u nás zadarmo střih. Politikej. Tak,
Takže za mě... Proč dvojka? Proč já? Že jsi falešný. Abych se s tou barvil. Právě, že ty jsi ten příběh moc vybarvil. Další otázka. Vyjmenuj tři domácí práce, které budeš dělat. Ještě, že v tom nejsou. Kluci, si běžte se mnou všichni. Ne, já jsem totiž synem uklizečky a od 12 let jsem s ní chodil jako s mamkou na úklidy. A žiju sám a přesto u mě v bytě se dá doslova jíst z podlahy, jak je tam čisto. Takže já jakoby fakt doslova, nevím, vytírám, zametám, luxuju, utírám prach, myju vanu, umyvadlo, záchod, prostě totálně všechno, dřez a tak dále. Takže jakoby jakýkoliv práce doslova domácí. Super. Štvorka. Nejvíc ma baví žehlenie. A to akože fakt doopravdy to ma naučila máma, keď som bol malý. Nevec ma baví žehlenie. Ale akože umiem úplne od podlahy až po okna všetko. Takže ja som úplne s týmto som v pohode. Šikovný chlapec. Tak ma mama naučila, takže som za to rád. Takže všetko, čo si praješ alebo budeš prijať, tak udelám doma. Nedelá mi to problém. Ja ti doma udelám masáž. Pak samozrejme navažím, pretože si myslím, že jídlo je základ a sám sa na ňom potrpím, takže určitě tě pohostím tím, co budu mít doma, a pokud to nebudu mít doma, tak to prostě skočím. A jinak ještě teda bych ti pomohl třeba s umýváním oken nebo tak, ale co se týče úklidu, tak ten mám rád, když aspoň trošičku se zapojí ženská síla, protože ta na to má trošku jiný pohled a má k tomu takový jiný cit. Takže v tomhle tom spolíhám na to, že jsme v tom dva, víš co. Bohužel poslední letí. Prostě tady ty stereotypy, že jako žena k tomu má cit, to je strašně špatně. Takže další otázka. Vzhledem k tomu, že jsem fotografka, vadilo by ti, kdybych fotila i mužský akty? Já jsem hudebník a zpívám písničky zaměřený jako pro holky a věřím tomu, že bys to asi respektovalo úplně stejně jako u tebe. Prostě je to práce a jestli tě to baví, naplňuje to tě to a není v popisu práce, jestli s nima musíš spát, tak... Nevidím jako jediný důvod, proč by mi to mělo vadit. Je to prostě práce a pokud ji děláš dobře, tak bych se i rád podíval někde na tvoje fotky. Štvorka. Já úplně souhlasím s jedničkou, protože... Jak ulhaný, bracho, tak je to jakože pravda. Já sám jsem těž hudobník a těž prostě jako práce je práce a musíme nějak zarábat love a to, co nás baví, tak to bychom měli robit v životě, takže nevadilo by mi to. Na rovinu, tak to nebudem to nějak predlužovat. Tak asi čtyřka, poslední, protože to bylo takový okupírovaný prostě a... Tak jakože, hudobníci mají už stejné názory skoro. Taky by měli být kreativní, že jo? Čo mám na to odpovědět? Já to strašně se zadal. Takže ahoj, já jsem Sabina a je mi 22 let. Můžeme teda na první otázku. Ve kterém městě nebo státě bychom spolu ideálně žili? Ahoj Sabi, jednička. Za mě domov dělají lidi, takže mě to je asi úplně jedno. Jestli by si chtěla žít někde v cizině, tak moje zaměstnání mi to umožňuje a rád se přizpůsobím. No tak za mě bychom asi žili někde v Itálii, protože já tam jezdím každý léto, mám totiž chatu. A až uvidíš zápas slunce nad Toskánskem, a to je něco úžasného. Já tam mám takovou terasu a tam vždycky večeřím. A myslím si, že ten prostor pro naše děti tam, je to prostě nádhera. Jako mám tam zahradu, kde pěstuju olivy. Je to prostě krásný. Okay. Ty debil. Falešnáci dva. Já vůbec nevím. Taky vůbec. Trojka. Hele, v jaký zemi bychom žili, jo? Hele, mě upřímně nejde úplně o tu konkrétní zem, kde bychom jako měli žít. Podle mě prostě bychom měli společně procestovat svět a na tom místě, kde by se nám líbilo nejvíc, tak tam bychom zůstali a tam bychom pak žili. Ahoj, Špírka. Já souhlasím s trojkou, já bych to urobil úplně tak samo. Takže si myslím, že prostě čo bychom si vybrali, kdyby nám bylo nejkrajší, tak tam, že bychom mohli ostat a společně žít. OK, tady pětka. Já si myslím, že doma nejlépe a tady mám rodinu, tady mám kamarády, myslím si, že by se s nima cítila dobře. A máme tady prostě svobodu, která třeba v jiných zemích není, takže
Ba naopak bych se ti snažil ukázat krásy naší země, takže tady v Česku. Nemám ráda lži, takže dvojka. Kámo, ty si mě vybereš prostě asi. Za tohle se nikdy nepodělá, že to zkrátka se mnou. Na ty olivy. Na olivy. Tam čo máš svátek 22.10. Kámo, já jsem si... Tak teď mluvte kluci, jo? Polož ten telefon. Mám ajkosku, jo? Žádnej telefon. Vy jste falešňáci. Kámo, tedy by si byl zase opřímej. Tak ti říkám, Andrej Refiu. Andrej Refiu, originál. Andrej Refiu. Ano, bude líp, řekám. Já bych jenom chtěl říct, že aby zažil s tebou jeden pátek třeba v autě. Ty potřebuji nějaký minže dneska, ty bičo, že ty to říká. A já se štvářem na Instagramu, ahoj, myslím na tebe. A chceš něco říct? No, borci, já klidně přiznám, já přiznám, zapřu, jenom se moc, strašně se moc omlouvám. Ale vám jsem chtěl říct, ano, přiznávám, ano, jasně, že píšu frérkám, ano, chci vidět, ale když jsem svobodný, mladý, tak co, mám sedět doma na zadku a být mě? Já jenom chci říct, že před 5 lety simuluje, jak nás vychovala naše máma, že k respektu ženám. A moje pochá, když říkáš, že... Ale počkej, na princeznu čeká doma princ a na krávu vůl. Jo, jasně. Tak to si řekl, to je moc politický. Třeba říkáš ještě holkám kundy a minže. To je taky hodně velký respekt. Když jsi říkal ty, kámo? No. Pojďte dál, nechte Andreje, až to tak nechá a my pokračujeme. Můžem. Kolik jste měl vážných vztahů? 4 nebo 5, s tím, že to bylo jako od roku až po 5 let trvající vztahy. Já 2, s tím, že tyjo, než se dám s někým do vztahu, tak to prostě trvá hrozně dlouho. Takže 2, protože dlouho mě trvá, než se rozhodnu s někým, že bych s ním fakt jako třeba chtěl být. A jsem si tím jako 100% jistý, no. 3, já jsem měl 2 vážné vztahy a jeden trval 5 rokov a jeden 3 roky. Já jsem měl za sebou třeba 4 vztahy dlouhodobý, který přesně počítám něco mezi rokem 2. Můj nejdelší vztah byl 2,5 roku, takže určitě, kdyby náhodou se něco takového stalo, tak já jsem spíš takový ten držák, který se snaží vydržet ve vztahu co nejdále. A snažil bych se ho udržet. Tak to je těžké. No, tak třeba ten, teď jako fakt to neberte osobně, ale třeba ten, co mluvil třetí. Slyš mi krátkou básničku a zapoj do ní moje jméno. Budu k tobě upřímnej, Saby. Když slyším tvůj hlas, nemyslím na jiný baby. Sapčo, ty jsi tady, já jsem tam, uděláme spolu pár. Sapče je krásná dívka, líbal bych její lítka. Já musím říct, že je vidím s dálkem dobře. Nebude to špatně jenom. No, tak jsi to poslední pár, no? Žádný Vítka nebude. Poslední otázka. Pracuji v IKEA. Co bys řekl na sex po pracovní době mezi poličkami? Regál číslo 6, za hodinu tam. já jsem do akce, prostě když... Já si myslím, že holka, s kterou bych já chodil, tak by měla být na veřejnosti dáma, aby jsem se jí nemusel stydit představit ve společnosti, ale zároveň s ní chci prostě mrdat od rána do večera úplně všude, kdekoliv, jakkoliv. Okay. Já jsem spíš pro regál číslo 7. Podle mě tam by to lehátko, ne? Jo, tam by to bylo pohodlnější, tam by to bylo lepší na té 6, tam je to docela hranetý a tam je to blbý, já bych nechtěl, aby si se rozbila hlavu. Takže bych na to prostě myslel, aby se na té 6 je to prostě bezpečný, tam je tam spoustu rohů a tak. Takže radši regál číslo 7 a let's go. A ty si teda už řekni, s někým píchal, že datum, to znáš, jo? Datum a čas. Nebudeme si skákat do řečí, že? Právě, ty už si skákat. Nebudeme si skákat do řečí. Nevím, tady já odpovídám na otázky dámě, na jakým hulvátům, který ty skákají ostatní do řečí. Vy spíš nevím, kolik lidí teď určitě do IKEA a do reálu, že skákal číslo 6 a 7. Když máš fantazii. Já vám dám IKEA. A chuť. Tohle je těžký. Aby nikdo se na tebe nebude zlobit, takže odpověď. Ježí, ty jsi takový politik. Ta jednička vypadává. Konečně někdo nechce falešného kluka, prvně! Ty
Janka tě poslala do píči, vole. Vybrala si ráklad. Já tě chce tady. A co se potom, paši, a co se potom jako děl, že ty co si jel, tak vidzigaj tady, nebo co? Když se jebe doma. Takže ahoj, já jsem Sára, je mi 19 a moje otázka zní, nevadil by tě vztah ve třech? Ahoj Sáry. A jednalo by se o dva kluky jednu holku nebo dvě holky jednoho kluka? Záleží na domluvě. Takže si můžu vybrat. Jo. Tak pak přichází otázka na tebe, jestli to by vadilo sdílet moje tělo ještě s jinou ženou. Vlastně i srdce, nejenom tělo, kdyby šlo vlastně. Asi ne. Pokud by ti to nevadilo a opravdu bychom to všichni tři cítili k sobě vzájemně, tak si myslím, že v dnešní době to není asi úplně problém. Ale muselo by to být fakt upřímný. A nesměla by tam být žádná žárlivost, nebo jako nějaká samozřejmě jako přijatelná by asi vždycky byla, pokud jsme, že jo, lidi, nejsme prostě tam, no. Takže jo, ne, prostě jak se tam vyklou úplně. Ne, že jsem přemýšlel nad tím, jako zkusil jsem si to představit a asi bych to nedával, kdyby šlo o dva chlapy upřímně, to by mi vadilo, ale kdyby tam byly dvě holky, byla by tam upřímná láska vzájemná mezi náma třema, tak jsem s tím úplně v pohodě. Číslo dvě, já, no musím se přiznat, že mi to asi trošku vadilo, Sáry, protože já si nerad bych se o tebe dělal, chtěl bych tě zahrnout lásku jenom tebe a víš, jako nevím, jak to říct úplně přesně, no prostě asi bych na to neměl úplně psychicky, protože by mě to asi tížilo trošku u srdce. Dobře. Trojka, ale v momentě, kdyby to bylo fakt 100% nějakou upřímný, a byla si s tím jako v pohodě a nevadilo ti, že se o mě ještě s někým jakoby dělíš, tak bych s tím jako problém určitě neměl. Ale bylo by hrozně důležité, aby jsme prostě k sobě byli upřímní a v momentě, kdyby to vadilo, tak aby jsme si to prostě řekli. Ten moment, kdybys to odsouhlasila, tak bych s tím jako problém neměl. A i kdyby to byly dva chlapy? Ne, tak já se bavím jako o tom, že jo, dvě holky a jeden kluk. A upřímně dva chlapy bych taky jako nechtěl, no. Hele, já právě upřímně bych jakoby to jakoby tak z takýhleho pohledu nechtěl, ale v momentě, kdy ta holka by to jako akceptovala a naopak by to chtěla, tak bych s tím jako neměl problém, vyhověl bych jí a mě by to vůbec jako nevadilo. A naopak je to nějaký zrušení, to něco novýho, něco, co neměl jsem vztah ve třech, takže novinka. Jsem pro. Ahoj, štvorka. Popravdě s chlapom by mi to vadilo. Protože alfa samec má být iba jeden, jakoby v podstatě. A nevím, jakože já si to nevím představit, jakože ne, že je to pro mě něco nové, ale jsem vlastně ani nikdy v životě nepočul, že by to někdo takto mal. A myslím si, že to nevíš asi ani ty. A vůbec si to nevíš, já si to vůbec nevím představit, takže já ti asi nedokážem ani odpovědět úplně přesně na tuto otázku. Takže já si myslím, že to nerobí dobře prostě být drahé vo vzťahu. Vo vzťahu majú byť dvaja, vždycky se hovorí, takže za mě já ti nedokážem odpovědět, ale asi ne. Asi by som nechcel vzťah v troch ľuďoch, to je prostě jakože pre mňa niečo, neviem prostě, asi ne. Vadilo by mi to. Yes. Já mám názor podobný, tady pětka, ale zároveň si myslím, že kdyby to mělo být takhle, kdyby to bylo na chvilku, tak asi kdyby to nebyly dva chlapy, kteří vlastně tam sem mráskají ty dvě koule o sebe. Čtyři, ne? Ty vole, máš pravdu, ale to prostě vůbec, to mi připadá v úvahu. Víc koulí jste nejma počítat. Ale že kdyby tam byly dvě slečny, tak bych určitě, minimálně bych si to jako zkusil, ten vztah, ale nedokážu zaručit, myslím si, že by to asi nefungovalo moc dlouho. Že je to taková věc, kdy to asi není ani úplně normální, takže když bys přišel prostě do společnosti a měl tam prostě sebou tvoje dvě holky, se kterýma bydlíš, se kterýma prostě máš, se staráš o dítě třeba, víš co. Eskobar. Tak za mě štěrka. Šel by si kvůli mě na kurz svazování? A jenom jakože já bych byl ten, kdo by byl svazovaný, nebo ten, kdo by se měl naučit svazovat? Měl by se to naučit. No, kdy jdem už? Jasně, že jo. Moc rád. Pojka, já ten kurz absolutně nepotřebuju. Se mnou zažiješ 50, s čím už jedí baby. Dobře. Pojka. Jo, jsem určitě pro, je dobrý si ten život trochu zpestřit a aby jsme se prostě nenudili, tak bych pro tebe udělal úplně cokoliv, takže proč ne?
Pětka, já bych to určitě respektoval. Znám holky, které se věší za svoji kůži a dělají fakt jako zvrácenosti, takže tohle mi nepřijde zase tak hrozné. Ale asi, jako kdyby si to po mně chtěla každý den, tak si myslím, že bych to asi nedával po chvilce. Asi to jenom si půjdeš na kurz. Na kurz. Tak na kurz budu dát. To je vždycky dobrý umět vázat věci a tak, že. Víš co, když vyjedeš s pirátama na lodi, tak se to hodí, že? Asi to poslední. Další otázka je, nafotil by si se mnou akty? A kdo by to fotil? A bylo by to pak někde jako veřejný, jako že by se na to mohli lidi podívat nebo ne? Kdyby to fotila ta holka, co byla jako druhá, to je. A pamatujete si jí jméno? Kateřina, 28 let. Sáry, otázka ale za mě platí, jestli kdo by to fotil a jestli by to pak bylo jako nějak veřejně přístupný. Tak buď na telefonu existuje samospoušť, nebo nějaký fotograf a nemuselo by to být veřejný. A no tak to je asi jako v úplně pohodě, ne? Nebo jako mně přijde, že skoro každej to je normálně, natáčí, já nevím pomalu to, jak píchá prostě se svojí frajerkou, no. Takže pokud by to mohlo být takhle, tak jsem s tím úplně v pohodě a svým způsobem jsem to asi jako už milionkrát dělal, že jsme se jako s mojí holkou jako třeba fotili nebo točili věci nějaký. S tím, že to samozřejmě nebylo přístupné veřejnosti a bylo to jenom pro nás a ani po rozchodu se to jako neukazovalo dál. Číslo dvě, Brouku, já už mám pro nás napsaný scénář na celovečerní film. Protože my začneme nejřív takovým tím domácím pornem a pak se to přesune k těm aktům, jak se ještě hotná ty černobílý fotky, já ti držím za to břicho velký a tak, že to bude konec už prostě. Takže já jsem jednoznačně pro. Čo, to je moc. Proč to dělají bílí lidi, že se drží, já jsem to viděl na Facebooku, to je to. No právě no, no. To dělají bílí lidi. Se přespíšel. Já to nedělám, jo. Jak jsi opálil. Jo, viděl jsem. Hele, trojka, hele, v momentě, kdyby to nebylo veřejný, tak v tom nevidím jako vůbec žádný problém, jakože podle mě to je taky úplně jako normální věc. Takže v momentě, kdybychom to nemuseli dávat nikam na net, no, by se to prostě nikam neposílalo, tak jsem s tím úplně OK a podle mě je super mít nějakou jako i společnou prostě vzpomínku, když jedeš třeba někam na pracovní cestu nebo jedeš někam, kde další dobu se nevidíte, tak je to jakoby podle mě fajn, že máte nějaký společný fotky jako určitě i normální, ale potom udělat i třeba nějaký taky, neměl bych s tím vůbec problém, za mě je to úplně cool. Vojka. S těma nudlýma, tady. Poslední otázka je teda, jaká by byla tvoje reakce, kdyby mě někdo před tebou plásnul přes zadek? Kdyby to byl gay kámoš, tak jsem v pohodě. Ale bavíme se třeba o situaci, jsme třeba spolu někde v klubu? Jo. Tak jako samozřejmě určitě bych zareagoval, určitě bych s tím nebyl v pohodě. A to, jak bych zareagoval, jestli bych buď toho člověka hned napálil, anebo jestli bych mu hodně jako, jak to říct, diplomaticky, ale zle vysvětlil, jak se věci mají, to by záleželo na tobě, jak moc by si byla v prdeli z toho, jestli jsem prostě zlej nebo ne. Protože já jsem jako ten typ kluka, který by úplně v pohodě jako napálil fréra za to, že šáhne na moji holku, když se to moje holka ještě komu nepřeje, že bych jako bránil její čest. Ale zároveň, kdybych věděl, že jsi konzervativní typ a hnusí se ti násilí, tak bych se to snažil vyřešit tak, že bych ho třeba seřval na dvě doby a věřím tomu, že s mojí vizáží a s mým hlasem by to ten člověk pochopil. Ale já bych ho nechal vyvíst a pak... No tak se dím na chvíli. Ale já... Teďka jste se všichni dočkali toho, že práže 100% už jste jít. Můžete nechat ten dojít. Pardon. Ještě nevím, musíš pak říct tu hlášku s tím skupem. Počkej, můžete nechat ten dojít, vůbec jste zkazili celý mood. Nechal bych ho vyvíst a... Kufru. Můžete se uklidnit třeba. Vím, že jsem vtipný, nemyslíte to přánět. A nechal bych ho teda vyvíst s tím, že potom bychom si šli sednout někam nahoru do VIPka a dali bychom si nějaký šáňo, aby se uklidnil. Už se ti to stalo někdy? Ne. Mají strach ze mě. Nedovolí si to, víš? Jako ne, že by se mě bál, ale víš, že by pak dostali bíru. Neode mě, ale neodešli. Že by viděli mě za ním. Dejte mi lidi, já to udělám. Prej, mladí tě nebudu, ale můj níž domů nedojdeš.
Tak za mě vyhrává jednička. Má ráda na silníky. Pojď se vám ukázat. Já jsem řekl, že má ráda na silníky. Tak čau kluci, já jsem Veronika, je mi 24 let a mám pro vás pár otázeček. Ahoj, Veru. Ahoj. Tak, jak často za rok nás čeká společná dovolená? Tak často, jak ti to umožní tvoje práce a tvůj apetit na dovolený? To je to teda úplně jedno, jo? Tak já si to se svojí prací můžu dovolit jak časově, tak finančně. Rád cestuju. A většinou vždycky byl problém s cestováním, když jsem s někým chodil kvůli té holce, protože ta holka měla nějaké jako zaměstnání, kde musela bejt. Já jsem chodil hlavně dlouho s učitelkou a ta reálně mohla jenom o velkých prázdninách někam jako pořádně jet. A o těch velkých prázdninách zároveň se jí jako moc nechtělo, protože byly všude lidi. Takže záleželo by to spíš na tobě, než na mě. Dobře, tak děkuju. Další. Číslo 2, já si to nemůžu dovolit, ty dovolení. Ale zahrnu tě láskou. Dobře. To je paráda. Tady někdo pěkně na prachy asi koukám. Ne, jenom Franka má v sobě ducha Marka Pola. Jo, to se nevím. Tak třetí. Já preferuju lásku, tak třetí, prosím vás. Třetí, hele, já bych to nějak úplně neplánoval, prostě když budeme chtít jet, tak prostě pojedeme, jakože nemyslím si, že jsme úplně politici, aby jsme si museli plánovat, že pojedeme čtyřikrát za rok, vždycky v březnu, v květnu, v listopadu a prosince, aby jsme byli rychle za sebou. Prostě pojedeme, když budeme chtít, řekneme si, hej, není hezký počasí, chcem někam jet, tak prostě pojedeme. A co když budu chtít hodně často? Tak pojedeme často, ne, tak... Mně to jako venku nevadí a nepotřebuji být doma, já cestuju rád, jsem s tím v klidu. Práce mě netrápí, že bych tady musel být, pracovat můžu všude. Mm-hmm. Takže no problém a ještě si s tou uděláme vzpomínky. Čtvorka, ahoj. Nějaké ty nemoc vzdělené dovolené, čo jedeme tomu blízké zahraničie, tak to můžeme, kedy bychom chceli a urobili si na to čas a kam bychom chceli. A nějaké ty jakože moc daleké lietadlové dovolené. Lietadlové. Tak nevím, jako já jsem moc toho v životě neprecestoval ještě, takže pojďme to zkusit. Já bych sem tě rád vzal kamkoliv by to jen šlo a samozřejmě, jak by mi to umožnili mé, ať už finanční, tak i třeba nějaké psychické prostředky. Protože já si myslím, že když jdeš na dovolenou, tak by člověk měl být nějakým způsobem mít vyřešený věci všechny tady, že odjíždím na dovolenou s tím, že mám hotový to, co jsem chtěl tady prostě s tou prací a se všema věcma. A když prostě toho mám hodně, tak jakoby, tak se radši snažím se spíš jakoby si věci udělat hned a nějak se jim prostě věnovat, když mi to čas neumožní, tak bohužel nikam neletíme, no. Ale jak říkám, jinak tě vezmu kamkoliv a právě, že tady takové věci jsou podle mě trošku oplánování. Když jsem rád jako spontánní věci mám rád, tak prostě takovýhle věci jako dovolenou prostě je fajn mít naplánovanou třeba pár, aspoň ten měsíc dopředu třeba nebo... Dobře, tak jo, tak mám další otázku teda. Jo, vlastně, jo, pravda. No tak dvojka jako samozřejmě, že jo. Já teda jsem na tu lásku, ale... Tohle dvojka je to, ozvi se dvojko. Já jsem vychcená, jsem říkal. Dobře jsem udělala. Takže, můžu další otázku? Tak, založil bys si se mnou účet na OnlyFans? Co bysme tam dělali? Že tam se pak dá dělat jako cokoliv, že jo? Dá, no a muselo by se to aspoň lehce týkat... ano. Neříkám, že úplně jakože odhalenost, porno to, ale aspoň... A je třeba přijatelný to, teď teda jako... nebudu brát v potaz moji aktuální formu, že to si myslím, že úplně není ukazování. Každý musí být něco jiného. Ale kdybych jako našel odvahu na to se slíknout jako do půl těla a ukazovat to jako lidem, tak si dokážu úplně v pohodě vlastně představit brát prachy za to, že jsem fakt třeba do toho půl těla a ty ve spodním prádlu třeba na mě hezky jako pověšená a společně bychom za to brali prachy, který bychom pak utráceli za ty dovolený. Ale pokud by to mělo znamenat, že s tebou třeba nevím, jako musím třeba spát, nebo by to musel být fakt jako už jako pornografie. Ne, erotika. Tak to bych asi jako nechtěl. OK, a když si, já vám dám takovou jakože obecně takovej příklad, jo? Dejme tomu video ve sprše, kde jde lehce vidět třeba já.
Ano, já třeba víc, ale ty jako míň. Ale prostě bylo by to video třeba bez prše, kde jako fakt na sobě nic nemáš. Chceš upřímnou odpověď? Hm? Tohle už by mi asi vadilo. Mhm, okej. Okay. Dvojka, ale OnlyFans bych s tebou určitě neměl v žádném případě problém založit. Protože bys měla nejlepšího manažera na světě a vydělávala by si třeba pětkrát tolik než teď. Reálně bych ti to minimálně zpětinásobil, protože... A jak víš, kolik vydělala? Když nám to nevíde, tak stejně jako bychom mohli to. Yes, cením hostelský potenciál. Jakoby, můžeme se domluvit, že jo? To záleží, jak dopadne, jak to dneska dopadne. Chtěl bys si manažerovat, ne se s tou holkou ukazovat. Ale já jsem otázka byla, jestli společně založíme OnlyFans. My ho založíme okay, společně. Ale pak ne, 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 ale ne. Já chtěl mluvit dámu, pánové, prosím. A já jsem spíš myslela, jestli jako se mnou budeš tvořit. Slyšel jsem. Ne, ale otázka byla, jestli založíme společně OnlyFans. A já jsem říkal, že založíme. OK, ale navrhuješ tu možnost, že ty bys si to manažeroval a vyloženě mi zajistil vyšší příjem. No jasně. OK, je to taky odpověď. Jo. Čtyřka. Takže jak bychom se fakt spolu domluvili na tom, co by tam malo být a bylo by nám to obidvom vyhovujúce, pojďme zarobit love. OK, takže například třeba to video v té sprše by si se mnou udělal? Na rovinu. Ano. Buď upřímný. Na rovinu, jak by to bylo, že... Ne, vadilo by mi to, jsem byl upřímný, seru na to. Prostě... I kdyby to bylo fakt tak profesionálně natočené, ak by to bylo fakt profesionálně... To nebylo levný, jako fakt, že... Ak by to bylo fakt profesionálně natočené, čo jakože víme profesionálně natočit, tak verím, že by mi to nevadilo, ale jak by jsme si to mali točit my dva v sprche... Ne, myslím fakt jako vyložen profesionálně. Tak profesionálně mi to nevadí a pojďme zarabit love. Já si myslím, nebo takhle. Kdyby jsem si nasadil masku a nešel bych tam vědět v tom videu, tak bych ti pomohl, s čím bys potřebovala a neměl bych s tím problém. Mně by stačilo zachovat moji anonymitu a byl bych s tím OK a rád ti pomůžu s čímkoliv. Můžu jenom pro to skočit? A jak bys vyřešil to, že by ta frérka byla známá a jakož ty jsi známý taky, tak jak bys jako ten vztah byl utahený? Ale kámo, objednával bych si rohlí, nevycházel bych z baráku a prostě byl bych tam, asi bych s ní jako nechodil všude, nebo takhle, když tak jsme kámoši, víš co, on mě v životě s ní neviděl. Takže bys měl utajený vztah? Takže bych měl utajený vztah. Okay. To by nešlo. Nebo jako samozřejmě s tou přítelkyní nebo s tebou bych to měl na 100% a všecko je prostě jako pravdivý a i kamarádi by o tom klidně věděli, ale ale jako neprezentoval bych se tím, protože přece jenom chci být v té anonymitě, že jo. A kdybychom se dohodli, že budeme teda fakt dělat, fotit jenom prostě něco lehkýho, že tam třeba se ani svlíkat nebudeš, ale jako třeba do půl těla, já třeba budu topless, tak bys do toho šel s hlavou normálně odhalenou, nebo ani tak ne? Asi ne. Takže... Přemýšlím. No tak asi poslední pryč, no. Jaké jsou tvoje koníčky záliby, taková jako lehčí? Mám rád sport. A nejenom jako jeden konkrétní, že bych jako třeba chodil do fitka nebo něco takového. Ale aktivně jsem se věnoval několika bojovým sportům, hrál jsem závodně basket. Rád chodím jako i do fitka, i běhat, mám rád i výlety. Jakože sám klidně, jako úplně real, fakt jezdím třeba i sám normálně do lesa, to může potvrdit tady Štyrka, že fakt jako já jsem takovýhle typ a... Co tam děláš? Procházím se. To ne, ale procházím se a mám rád přírodu. Mám rád přírodu, les se mi líbí a jelikož žiju od malička v Praze, tak tady je to prostě betonová džungle a rád to někdy vyměním za normální džungle. A takže k sporty, procházky, mám rád muziku. Mám rád zábavu a mám rád kulturu. Tak ten sport mám jako podobně, taky jakoby různý sporty a i jako rekreačně, že jít si někam třeba společně zahrát s kamarádama i třeba něco jako v párech. A potom ještě co se týče jako těch záleb, tak už jsme to myslím říkali v minulém, tak je to i spojený hodně s tím cestováním, rád se prostě někam podívám a objevuju nějaký nový místa, takže to je určitě jedna jako ze záleb, který třeba v koroně nám úplně tak umožněný nebyly, ale v momentě, kdy není korona, tak je to podle mě nejlepší možnost i jak vypnout, odreagovat a od toho takového klasického života na chvilku trošku vypadnout ven, podívat se pryč. Ty preferuješ být venku právě, že jako, nebo vevnitř prostě nějak, jako tvoje záliby jsou spíš, že seš někde v terénu, nebo spíš... No jakože určitě venku někde, kde je teplo, sluníčko.
prostě jako určitě nemám rád prostě zimu. Takže jako určitě bych najel do Norska prostě. Tam se bez peněz dostaneš taky brát. Ale jel bych, já nevím, někam, prostě nějaká exotika, někam, kde je teplo a kde to, mimo Evropu, no takhle. Tvorka, moje nejvíc oblíbená záluba je hudba a zároveň je to spojené aj s prací. A potom rád športujem a mám rád prechádzky. Takže to jsou také moje tři oblíbené věci, které fakt mám rád. OK, no. Asi poslední, no. Jako ty jsi opakoval to, co řekl první. Právě, že protože víš co. Nebudem ti klamat, že jako víš jak. Ty děláš něco navíc, co jednička nedělá? Hodně věcí. Například? Starám se o rodinu. Hej. O syna. Ne, o svého syna se starám. To máš pravdu, ale asi to ukončíme. Absolutně nemá srdce, ale jakože... Já vím, že svoje syna bylo najvědná. Ne, to je správný a mělo by to tak zůstat. Ale jí vůbec nezajímá, ona prostě se někdo s ní bude věnovat. Ona je úplně právě bez srdce, ta holka, ale já jsem hrozně zvědavý, kdo to někdo vyleze, protože... Fakt ona je pochladná, vy to necítíte, jenom to se tady jedině v těch místnosti, jak se tady ochládlo, třeba králová ledu normálně tady. Popiš mi, jak si mě podle mého hlasu představuješ. Můžeš ještě cokoliv říct? No a co pak ti mám říct? Myslím si, že budeš přesně ten typ holky. A to fakt jako myslím vážně, protože já tady to docela... Jenom chci říct vizuálně i jako charakterově nějak jako. Tak jako charakterově úplně jako nesouhlasím tady s dvojkou, která říká, že jsi chladná. Protože za mě je naprosto v pořádku, že holka má nějaký nároky na život a že má že ty nároky má hlavně na svýho kluka. Protože pokud podobné nároky má na život i ten kluk, tak společně můžou tvořit silný pár, který může pak vychovávat skvělé děti, mít skvělou rodinu. A co se týče, takže to je to, co se týče toho charakteru, nemyslím si, že bys byla nějaká zlá, zvrácená nebo něco. Nebo nějaká, jak říká tady dvojka, lubni. To si nemyslím. Myslím si, že seš jako úplně normální. Ale jako samozřejmě tě neznám, takže nemůžu soudit, tak já seš úplně charakterově, ale zatím působíš v pohodě, mile. A co se týče vzhledu, tak podle toho, jak mluvíš, tak si myslím, že budeš něco mezi jako sexy frajerkou a zároveň takovou jako roztomilou princeznou, když na to dojde. Věřím tomu, že třeba když uděláš nějaký průser, tak to budeš tít hrát na nějakou jako roztomilou holku, abych ti všechno odpustil. A věřím tomu, že budeš hezká, že máš hezký hlas. Ty jo, čumím. No, další, teda druhý. Trojka, tak hlas máš určitě příjemný. A určitě nesouhlasím s dvojkou, která říkala, že seš jakoby chladná. Podle mě není úplně nejlepší ukázat prostě, vidíme se poprvé a to se vlastně ani nevidíme. A není úplně dobrý se ukázat všechny jako karty hned jako na začátku a hned někomu skočit okolo ramen na poprvé. Takže chápu, že máš odstup a můžeš si prostě vybírat, nebo minimálně podle toho hlasu to zní, si můžeš vybírat. A myslím si určitě, že budeš hezká a že prostě budeš, podle mě budeš takový jako roztomilej typ holky. Roztomilej? Takže se nemyslíš, že dokážu být nebezpečná? Podle mě jako by velmi nebezpečná. Myslíš, velmi nebezpečná. A kdybych si měl typnout tvoje jméno, který jsi nikdy nikomu neřekla, tak by to bylo Adriana. Adriano! Ne. Pardon. Já si vyberu prostě tebe, no. Vítězství! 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 Děkujem všem, kdo to dokoukali až sem. Napište do komentářů, kdo podle vás odpovídal nejvíc. Holky napište, koho byste si vybrali vy. A nekoukejte na vzhled, jenom prostě podle odpovědí. Protože... Jinak byste víte, jak by to dopadlo. No ne, ticho, nech to. On furt ne, on furt.
Nekoukejte na vzhled, když si vyhoníte na povahu. Ale tak tohle je rande na slepo, že jo? Já vím. Rande na slepo. No, takže... Takže tak, to je, co jsem chtěl říct. Nic, lajky, komentáře, všechny tyhle srandy. Ale všichni jsme v popisku, Instagramy tam mají, kluci tam mají i Spotify, takže mrkněte, mrkněte to. Jo, dobrý, dobré, cení. A Dan tam má úplně výborný, famózní vtipy. A víte proč? Že jsem mu říkal, hej Jane, jednou, když nebudeš se snažit, tak budeš mega vtipnej. A Dan přišel a řekl, brácho, já to udělám podle tebe. A víte, počkej, a víte, jak to je teď? Dan je nejlepší komik v Čechách díky tomu. Ano, po 4 letech placený televize a tak dále a všude, až z Prážu přišla pravá kariéra. Děkuju. Vítězství. Takže tak, mějte se, čau.